Jako by se stalo. Opravdu? Už jsem na cestě. Opravdu? Jasně. Co se děje? Jako by se stalo. Co se děje? Jsem na cestě. Jsem na cestě. Jsem na cestě. Opravdu? Jsem na cestě. Opravdu? Poslouchám. Jdu tam. Už jsem na cestě. Jsem na cestě.
cestě! Jedu tam! Jedu tam.